Nazdar! Pokud jste právě ve fázi, že hledáte svatý grál mezi drivama a už 20 krabiček jste koupili a 19 jich prodali, tak právě je čas na prodání tý 20. a koupení 21. pokud už ji nemáte. A to je MXR Duke of Tone. Co to je Duke of Tone? Když řeknu Prince of Tone, tak některý z vás zpozornějí, protože už jste to na eBay hledali a chtějí za to hrozný peníze a nedá se to sehnat. Tak tohle krabička vlastně, na který Dunlop potažmo MXR spolupracovalo se známou butikovou firmou Analogman a měla by vycházet právě z toho pedálu Prince of Tone. A protože já ho neznám, tak dneska budu mít takovou premiéru. Tak, abych vás uvedl do problematiky, dneska budu používat tadyhle minihead PV20, jo, Classic. PV Classic 20, což je taková moje volba, jako takový go-to volba na většinu koncertů. Já hraju na PV Classic 30. Znamená, že ten aparát dobře znám, jo, a budu hrát na jeho čistý kanál, právě abych viděl, co ten Duke dělá. Ten čistý kanál jsem nakroutil schválně tak, aby neměl moc tvenky, jo, jakože... A nekreslí mi ani, když do toho řežu, jo. Což je schválně, protože mě zajímá, co tady ten Duke dělá, jo. Teď k ovládání. Vidím tady přepínač overdrive, boost a distortion. Předpokládám, že overdrive bude míň, boost bude víc a distortion bude nejvíc. Takže máme tady overdrive, jo? Hned vám ho ukážu. Takže máme takhle. Overdrive. Slušel by tomu trošku ten tón nakouřit, že jo? Oh yeah. Ale rovnou si ukážeme rozsah tónu, jo. Takže buď. A nebo úplně na druhou stranu. Takže jako rozsah je ukrutnej tý clony, což je dobře, ale... Tak já ho dám takhle nějak na prostředek. Já dám schválně úplně na prostřed. Dáme 12 hodin. Drive dám taky na 12 hodin. A volume dám taky na 12 hodin, hele. To je málo teda. Tak 12 hodin je málo, kolik... Tady se to děje, takže na nějaký 2 hodiny se děje zhruba stejný signál. Už je větší, ale to je dobře, chci overdrive, že jo? Sepnu humbucker a hele. Ani jsem ani nešach, jo? Jenom jsem vyměnil snímač. A teď udělám to, na co se overdrive používá. Dám tomu napít, protože on mi trošku zavírá. Když do toho pošlu větší signál, tak je to paradoxně slabší, jo? Ale to je správně, vidět, že se to přečazuje. Všimněte si jedné věci, jakmile sepnu ten single, tak je to paradoxně slabší, jo. To, co jsem říkal, jo. To znamená, chová se to dost jako flaška, byť to samozřejmě flaška být nemůže vzhledem k té velikosti. Takže samozřejmě musím si teda rozhodnout, jako, jak to budu používat a s tím volumem podle toho nakládat. Jo, tak já teď schválně dám humbuckera, už vidím, že se to tomu líbí víc. Jo, takže... Že to je prd, jo. Teď dám ještě boost, jo. Hele, stejný nastavení. Distortion. A to správný se začne dít, když začnu točit jako tím drivem, jo. Začnu znova od toho overdrivu. Takže takhle jsem nějak začal. Budu hrát to samý, aby jako bylo vidět, jak to roste.
tady v té poslední čtvrtce se děje úplný peklo, jo. Tohle už je normálně regulární masakr. Z tohohle jsem úplně hotovej. Tohle to dělá na čistý zvuk. Jo. To dělá už na čistý zvuk a to je... Teď by měli zpozornět hlavně takový ty tvinaři a takový ty lidi, co mají aparát, který vlastně moc nekreslí. Protože tohle je fakt schopný plnohodnotného driveu, hezkýho, jako zajímavého, prostě barevného. Aniž bych kreslil tím aparátem, jo. Tenhle to zrovna umí. Jo. A teď bych zrovna udělal ten pokus, že dobrý, tak víme, že na čistý zvuk to kreslí úplně skvěle. Okamžitě bych to bral, možná, že si ho okamžitě vezmu, teda jako upřímně. Jo. A... Zkusím schválně, jak se to bude chovat, když už ten aparát koplej bude trochu. No a pro odpůrce standardního ladění tady mám něco droplýho. MXR opět nesklamalo. Naservíroval nám úplně dokonalý pedál. Jo. Já nevím, jak se vám to zdá tam za obrazovkama, ale to, co mě tady leze z té bedny, z jednoho pedálu, je prostě úplně super. Jo. Vlastně nenašel jsem v tom nějaký slabý článek. Všechny ty tři mody jsou totálně použitelné. Nedovedu si představit kytaristu, pro kterého by to nebylo použitelné. To znamená, od těch úplných prostě kantrošů, co potřebuji přikouřit solo, prostě v nějakém prostě v nějaký dajáně někde na elektriku, když jim aparát nekreslí vůbec a tohle bude jediný jejich drive, tak jsou schopní si tady udělat solovej zvuk, jo? Že prostě z čistýho na úplně solovej. Až po prostě metloše, který budou schopní prostě si už tak nakouřený zvuk ještě dobarvit a mít další stupeň vlastně zkreslení. Jednoznačně prostě jeden z nejlepších driveů, na který jsem kdy hrál. Takže pokud nemůžete sehnat Prince, tak vám bude muset stačit tady Vévoda, je dobrý dost.